Přišel domů, je doma, jo, takže můžete odvolat teda to celostátní pátrání, alebo patrně jako nepůjde dobrovolně. Jo, nebo musíte nějakýho vyjednávače, nebo pošlete sem někoho. Nebo je to tak jednoduchý. Po telefonátu, jehož záznam jste právě slyšeli, začalo policejní vyjednávání. Trvalo dlouhých 32 hodin. 20-letá žena se zabarikádovala se svým dědečkem v prvním patře rodinného domu a vyhrožovala, že se zastřelí jateční pistolí. Žena byla nebezpečná sobě i okolí. Dům byl plný sedlářského náčiní a ostrých nožů. Má k dispozici jateční zbraň, se kterou se chce bezprostředně zastřelit a po případě může tím i ohrozit svého dědečka. Zdůrazňovala, že jestli se něco stane, takže ji neváhá použít, že jí to jedno, že jí na životě nezáleží. Byly tam další nástroje, kterým by mohla ublížit sobě i zakročujícím policistům. Za 32 hodin se u ženy vystřídalo 5 policejních vyjednavačů. Tak nejdřív jsme s ním mluvili přes okno, kde teda se nám ještě do toho plet děda, který tam byl, a tam jsme zjistili vlastně, že nevyjednáváme akorát proti jednomu člověku, ale že vyjednáváme proti dvou nezávisle na sobě lidem, kteří mají úplně jiný potřeby. Ze začátku se 18 hodin vyjednávalo pouze přes okno, kdy kolegové stáli pod oknem a dále ta osoba v krizi znášela nějaké své požadavky. Když jsem teda řekl, že neslyším, že už je potřeba malinko pootevřít, tak pak otevřela celý okno a tam jsem viděl, že držela pistoli přímo u hlavy. Tím hlavním bylo, že se nechce vrátit do léčebny. Dědu vše po 18 hodinách unavilo a přestal svou vnučku bránit. Vyjednavači museli postupovat opatrně. Nálada se u ženy měnila každou chvíli. Chtěla bychom ji oslovovali a jednali s ní jako s mužem, tak to jsme to respektovali, ale je potřeba na to neustále myslet. Za den a půl si žena přála jen čistou vodu. Nakonec i ji zmohla únava a policisté ji zadrželi. Tady vidíte, že velká opatrnost byla na místě. Co do dílky, to bylo dost náročný a to svoji praxi, kterou jako vyjednavač se nepamatuju, že bychom vyjednávali také dlouho. Pro televizi Barrandov Bohuslav Štěpánek. Vaše příběhy nám zasílejte na naše.zprávy@barrandov.tv nebo volejte na 725 866 000.